Dobrý den, vítám vás na přednášce Při vtělené duše. Já jsem Alexander Todt, pracuji jako terapeut a coach. Jedna z terapií, kterou poskytuji lidem, jsou regresní terapie a také odvádění přivtělených entit neboli duchů. Na základě mojí osobní zkušenosti a informací, které jsem získal od jiných moudrých lidí a knih, vznikla tato přednáška. Tak, co se na této přednášce dozvíte? Ukážeme si, co je to duše vlastně, nebo vysvětlíme si respektive, a co je to duch, jaký je mezi tím rozdíl, řekneme si, kde jsou v těle. Povíme si něco o inkarnacích a dimenzích, různých světech, vlastně odkud ty duše jsou, kam se pohybují, jak se dostávají. Zjistíme, co je to ten pojem diskarnát, co je to vlastně ta entita, co to znamená. Potom si ukážeme, kde se právě ti diskarnáti připojují k nějakému člověku neboli inkarnované duši, což jste vy. Ukážeme si nebezpečná místa, na co si tedy máte dát pozor. Také se uvidíte, jak poznáte, že máte přivtěleného ducha, takovou lehkou sebediagnostiku. A úplně na závěr se dovíte, co dělat jako první pomoc, když zjistíte, že nějakou tu entitu pravděpodobně přivtělenou máte. Tak, nejprve potřeba rozlišit ty dva termíny duše a duch. A vlastně uvědomit si, kde jsou v těle. Oni jsou to často velice zaměňované termíny a není to správně. Duch jako takový, to je taková božská podstata v těle. Duše je naše vědomí, neboli uvědomování si to, čemu říkám já. Duše jako taková, a teď bude pro vás možná překvapením, sídlí tam, kde máte mozek. Takže je to někde oblast třetího oka, je to někde za čelem. Tam je duše, tam je to uvědomování si. Duch, ten vám sídlí někde v oblasti hrudníku. Jo? Nejčastěji to bývá, jak je čtvrtá čakra, tak bývá v okolí tohohle místa. Ona ta duše, protože je součástí fyzického těla, tak aktivuje takzvaně a provozuje fyzické tělo. Ona odpovídá pouze za výkon, čili za tu hmotu. Samotný duch řídí a plánuje učení. On je totiž napojen na božskou úroveň a on má ty informace před zrozením a to, jak vlastně ten váš život má vypadat a kam se z pohledu vývoje duše máte dostat. Duše je tedy pouze úroveň vědomí v těle a bez těla neexistuje. To znamená, že když se zrodíte, tak se tam vnoří duch, tím se vytvoří to duše, tu máte v průběhu celého života a s úmrtím ta duše zaniká. Kdežto duch, ten potom odchází právě nahoru do toho světla. Ten duch v tom těle si představte, jako že ten duch je něco jako housenka motýla v kukle a že vlastně to tělo je ta kukla. A ona tam je proto, aby se rozvinula právě do nějaké božské kvality, duchovně vyrostla. A když už je zralá, tak to tělo může odložit. Jo? Takže ten váš duch vlastně vstoupí do světla, to je ten motýl, který se vznáší směrem nahoru. Mimochodem, když vaše duše povyroste, stane se nějakou moudřejší, lepší, něco si zpracuje, něco si vyčistí a vyřeší, tak v té chvíli se stává dokonalejší. A jednou, až se stanete, nebo stane ten duch dokonalejším, tak on se vlastně spojí s Bohem. To je také velice zvláštní. A vy vlastně rostete proto, abyste se jednou tím Bohem stali. A kvantová fyzika říká, že dneska se vesmír rozpíná. A to je právě ten důvod. Když nějaký duch dokončí svůj inkarnační cyklus, projde všemi životy a nemá se kam rozvíjet, tak on už se nedostává do té oblasti, kterou bychom nazvali ráj, ale právě spojí se s tou božskou podstatou. No a když se spojí s Bohem, tak ten vesmír se od tu duši tak trošku rozšíří. Zajímavé, že? Tak. Samotný duch má takové 4 základní kvality. Je nehmotný a je běžným smyslem nezachytitelný. Smysl znamená oči, uši, sluch a zrak, protože je nehmotný, nemá tu kvalitu.
má schopnost projevovat vůli a realizovat záměr. No to jsou právě ty vaše inkarnační různé plány a různé věci ohledně vývoje duše. Sám o sobě má schopnost určitého vnímání, uvědomování si a usuzování. To on potřebuje proto, aby vás chránil před některými nebezpečnými věcmi a situacemi. Mimochodem, a to bývá občas problémem, má schopnost pamatovat si. A to je ten důvod, proč dochází k reinkarnacím. Má to velkou výhodu, že vlastně nestrácíte zkušenosti, které máte z těch předcházejících inkarnací. Na druhou stranu občas to dělá problémy v současném životě, takže je potřeba přejít k reinkarnační nebo respektive regresní terapii a některé ty informace trošku jako vyčistit, aby vám neobtěžovaly váš život a nezhoršovaly vám kvalitu bytí jako takového. Tak, my pomaličku přejdeme k inkarnacím a k dimenzím, protože oni jsou důležité, proto abyste věděli, odkud se takový duch vlastně bere, odkud je ten zdroj. Koukám, že jsem přeskočil slide. Tak, omlouvám se. Tak, tenhle je správný. Než se dostaneme ještě k těm dimenzím, což je svět světský, svět astrální, svět božský, to jsou takové 3 dimenze, tak si ještě řekneme, co je to ta inkarnace. Latinské incarne znamená v mase. Inkarnát je tedy duch, který je vtělený ve fyzickém těle. Já jsem inkarnát, vy jste inkarnáti. Protože váš duch je vtělený v vašem těle. Diskarnát je pořád taky duch, akorát je neinkarnovaný, takže mimo tělo není v tom mase. Samotný duch přebývá v takzvaně světské dimenzi, to je ta naše realita kolem nás, nebo v astrální dimenzi. On, když je v té světské dimenzi, tak by měl být v těle, měl by být inkarnovaný. Když ale zůstává ve světské dimenzi a nevystoupí nahoru do těch astrálních dimenzí, tak je to právě to, čemu říkáme diskarnát. Takže všechny přivtělené duchové, tyhle ty entity, to jsou diskarnáti. Teďka trošku jenom si ukážeme v rychlosti ty světy, protože je to dobré pro vaše uvědomění vlastně odkud jednotlivé kvality duchů a informací jsou. Takže není to úplně důležité pro tuto přednášku, ale rozšíří vám to trošku přehled o vašem světě. Svět světský. To jsou první dimenze. První dimenze 1D takzvaně jsou kameny. Druhá dimenze jsou rostliny. V třetí dimenzi tam žijeme právě my. Tam jsou lidé, tam je hmotný život, jsou tam i zvířata. A ve čtvrté dimenzi je takzvaně čas v přítomnosti a sídlí tam i astrální bytosti. Je to taky očistec. Je to mimochodem místo, kde to, čemu my říkáme i peklo. Velice zvláštní jsou to ty první 4 dimenze, protože každá dimenze je charakteristická způsobem léčení. V první dimenzi, pokud používáte tuhletu metodu, tak tam se léčí pomocí kamenů. Takže když používáte něco, čemu se říká krystaloterapie, tak používáte techniky z první dimenze. Pokud používáte techniky druhé dimenze, tak tam patří bylinky, protože to jsou rostliny, neboli fytoterapie. V třetí dimenzi, to je teda ten náš hmotný život, ten svět kolem nás, tak tam patří to, co znáte, klasické lékařství, ale patří tam i dotyk té hmoty, to jsou masáže. Patří tam třeba i tradiční čínská medicína, to je mimochodem 3D technika. Ve čtvrté dimenzi, která už začíná být taková zajímavá, je taková energetická, tak tam už se dochází v té kvalitě léčení pomocí takzvaně předávání světla, kdy prozařujete temnotu světlem. Další taková technika, která je známá, patří ke čtvrté dimenzi, je třeba prodýchávání místa bolesti. Nebo taky koncentrace světla do místa té nemoci a případně i léčivý plamen, fialový plamen Saint-Germain.
To už jsou energetické techniky a proto patří do té čtvrté dimenze. V páté dimenzi, kde je takzvaně okamžitá realizace. Jo, je tam zdroj, je tam hmota s vyššími vibracemi, tak v této dimenzi už je léčení vlastně pomocí prozření podstaty. To je velice zvláštní, protože je to vědomé spojení jednoty s vyšším já a léčení probíhá formou uvědomění si příčiny. Takže je vlastně okamžité. Je tam maximálně život ještě víc v té přítomnosti, než v té čtvrté dimenzi, která je proto typická. A proto, když se dneska říká, že se transformujeme do páté dimenze, tak my vlastně směřujeme sem. A ta čtvrtá dimenze, která teďka prolíná, nás hodně učí být tady a teď v té přítomnosti, protože vy to budeme potřebovat v páté dimenzi. Kdo se to nenaučí, tak nemůže do té páté dimenze prostoupit, protože tam už se očekává, že to bytí v přítomnosti tady a teď ovládáte. V té čtvrté dimenzi navíc je ještě i minulost. Takže proto se teď otevírají všechny ty věci z těch minulých životů, minulostí, všechna ta historie, ty bolestivé vzpomínky, protože jak je to ten čas v přítomnosti tady a teď, tak jak je typický pro tu čtvrtou dimenzi, tak my to musíme vyčistit. Až to vyčistíme a naučíme se být v té přítomnosti, tak plynule budeme všichni svým vědomím a další svou podstatou přestupovat do páté dimenze. Tak. Potom následuje šestá dimenze, což je mimochodem zdroj světla. Je to ten vstup do nebe, když někdo umře a vy vidíte takový ten tunel světla nahoru, tak ten tunel, to je ta šestá dimenze, to je takzvaně dimenze přechodu. Mimochodem v tom tunelu už bytost neonemocní, protože je v neustálé harmonii s celým vesmírem. Tam už ta nemoc prostě neexistuje. Tak, následující dimenze je sedmá. A v sedmé dimenzi je karma a akášické záznamy, zákony a pravidla. Tady je taky historie jako ve čtvrté dimenze, ale tady už je ten prostor té karmy a té akáši. Takže když někdo říká, že načítá akášu, tak vlastně napojuje svoje vědomí z naší třetí dimenze nahoru do té sedmé. V osmé dimenze, to je takzvané místo skupinových duší, to je místo před vtělením. A právě tady je to místo, kterému se říká ráj. Takže vlastně, když inkarnát, ten duch v těle, odloží to tělo, tak prostoupí šestou dimenzí, což je ten tunel, ten speciální prostor, do tady té osmé dimenze, to je ráj. Tam by měl správně skončit a tam je v bezpečí. Tam má být. V deváté dimenzi jsou na nebe vzatí mistři, duchovní průvodci, různí anděle a archandělé. Do této dimenze, když někdo říká, že má informace od jako andělů, přijímá ty zprávy z vrchu, tak je vlastně přijímá tady z té deváté dimenze. Poslední tři dimenze, ta dimenze božská je desátá dimenze, kde je světlo a vědomí. Tady vlastně začíná existovat duch. Když se vytvoří nový duch, tak se tvoří v té desáté dimenzi. A pak se předává do osmé, z osmé potom vstupuje, inkarnuje se do těla, do třetí, no a pak už to kolečko se takhle uzavírá. V 11. dimenzi ta taková zvláštní, tam není určená pro pobývání nikoho ani ničeho, ale je tam pouze tvůrčí síla kosmického vědomí, která zajišťuje ten pohyb. Když vlastně Bůh řekl budiš světlo, tak on z toho svého místa, toho zdroje, jako když na chvilinku vstoupil do toho 11. do té 11. dimenze a tam řekl to budiš, tam byl ten pohyb, tam bylo to stvoření. No a poslední 12. dimenze, to je sídlo toho zdroje, čili kosmického vědomí. Mně osobně se líbí říkat stvořitele všeho, co jest. Není to můj termín, je to termín z této healing techniky a je to takové možná trošku hezčí, než když se řekne vesmír, což zní tak jako technicky, nebo když se řekne Bůh, což zní zase jako hodně, jak bych to řekl, jako nábožensky. Když to stvořitel všeho, co jest, to se krásně prolíná úplně přes všechny lidi, všechny ty věci, všechny ty prostory. Tak. To bylo v krátkosti jenom o těch dimenzích, inkarnacích, abyste věděli vlastně, odkud se bereme, kam patříme a jak je ten cyklus. My už se teďka podíváme spolu na to, co jsou diskarnáti a co jsou entity.
Vy už trošku víte, že jsou to diskarnát, že to je ten duch, který je mimo tělo a zůstává na zemi, což být nemá. Entita je takzvaně nadřazená třída. To znamená, že pod entitou máme všechno. V entitách jsou jedna z vlastně kategorií je diskarnát, což je přírodní. To je důležité, že je přírodní entita z 5 elementů. Jo, máme element oheň, vodu, vzduch, zemi, no a pak ještě tu lásku, ta je ta pátá. Dohromady to tvoří ducha, tu božskou podstatu v tom těle. A když je mimo to tělo, tak je to právě ten diskarnát. Dalším entitou, s kterou se člověk může setkat, je elementár. Jo, na konci je písmeno R. To je taky přírodní entita, ale je pouze z jednoho elementu. Budeme se trošku rozebírat v dalším slajdu, takže já to přeskočím, ale je to právě nějaká ohnivá entita, vodní, vzduchová nebo zemská. Pak je ještě elementár L, takže na konci je písmeno L, což není přírodní, ale umělá entita, která může být z jednoho nebo více elementů. Umělá je proto, že je stvořená třeba člověkem nebo nějakou jinou astrální a velice často nějakou démonickou bytostí. Poslední věc, s kterou se nejčastěji setkáváme, jsou takzvané implantáty. Implantát je umělá entita, ale technického charakteru. To znamená, že na těle můžete mít, nebo na těle ani ne, tak ale spíš v auře bych respektive bylo vhodnější říct, připojeného diskarnáta, to je ta přivtělka neboli přivtělená duše, nebo tam můžete mít i nějaký implantát, což je nějaká entita technického charakteru, kterou instaluje mimozemská civilizace a ona provádí jenom skenování toho člověka. Takže vlastně odesílá data, jsou to takové ty pomůcky pro vědeckou činnost a studování lidí. Ještě na chvilinku vrátím se k elementárům a elementálům. Je to proto, ta zkratka vzniká z toho, že fyzika říká, že máme elementární sílu, což je třeba elementární síla je větru. Jo, je to síla elementů, síla přírody jako takové. Elementál používá termín přímo mák, František Bardon, použili v knize třeba Brána k opravdému zasvěcení, což je kniha o magii, která se zabývá vytvářením těchto elementálů a je to vlastně element, který je udělený mentálně, čili je to vytvořeno vaším vědomím, proto je elementál. Tak, jak už jsme říkali, diskarnát je vlastně duch pohybující se volně v prostoru bez vlastního fyzického těla. Je to tedy taky zbloudilá duše, která neodešla právě do té 6. dimenze, respektive 8. dimenze, což je ten ráj. Velice špatné na tom je to, že takový diskarnát, když se připojí k člověku, tak on sebou nese svoje emoce a současně prožívá emoce toho živého člověka. Je tam taková zajímavá, velice zvláštní vazba, kdy vy prožíváte jeho emoce, on prožívá vlastně svoje emoce. Tím pádem on se na vás trošku živí a on vás to unavuje. Na druhou stranu on si potřebuje zpracovat nějaké své emoce, takže on vás vlastně podporuje ve svých emocích a nejsou tím pádem vaše. Navíc v tom diskarnátu, jak neprošel tím světlem, tak tam zůstává ještě energetická stopa jeho nemocí, které měl za ještě období, když byl inkarnovaný. A tím pádem on vám může přinášet i nemoci. On ten diskarnát vzniká vlastně jako nevyspělá, zmatená duše, která neodešla právě do toho světla, což se stává třeba sebevrahům, protože oni mají zatemnělou mysl. Ale patří tam také úmrtí v traumatu a těch je daleko větší množství, než byste vlastně očekávali. Je to vlastně moment nějaké neočekávané smrti. Tam patří samozřejmě ty autonehody, které nejsou úplně v životním plánu, ale budete se divit, patří tam třeba i nemoci, jako jsou rakoviny. To je vlastně neočekávaná smrt. Úplně normálně ten člověk by měl umřít přirozenou smrtí. To znamená, že prostě jednou večer usne a ráno, jak je to srdíčko staré, mu takzvaně pukne, to tak je ten přirozený infarkt
A v ten moment to tělo umírá, ten duch vidí to světlo a odchází. Když ale umře to tělo vlastně dřív, protože ho má ty cévy třeba ucpané, jo, vysoký cholesterol a to srdíčko mu pukne tím infarktem vlastně dřív, ještě než by mělo, tak to je taká forma traumatu. No a taky tam patří i ty rakoviny, protože to tělo umře dřív, než je vlastně připravené pustit toho ducha do toho světla. Takže tohle to všechno jsou úmrtí v traumatu. Jo, my se za chviličku dostaneme k těm elementárům, já se ještě na chvilinku vrátím k těm úmrtím v tom traumatu. Dřív toho tolik nebylo, protože dřív se používala tibetská kniha mrtvých, egyptská kniha mrtvých, dělali se hodně zádušní mše. To znamená, že když někdo umřel, tak 3 dny, a mimochodem po tu dobu je otevřený právě ten portál 6D, ten tunel toho světla, kdy ten duch může odejít, vlastně četli tomu mrtvému, tomu duchu respektive, to, že právě v okolí je světlo, že má do něj vstoupit, že odejde do vlastně božského světa. A ty duše odcházely, když umírali v tom traumatu. Jenomže dneska už to neděláme. My mrtvým nečteme. Zádušní mše se dělají výjimečně, jenom fakt pro pár lidí. A tím pádem, jak je ta doba dnešní, jo, to 19. 20. století až 21. současnost, tak tady spoustu duchů vlastně zůstává, protože ty těla neumírají přirozeně a tím pádem máme teďka takový boom, bych to nazval, těch přivtělených entit, protože je nikdo prostě neodvádí. Ten duch, když umře a úplně nestoupí do toho světla, tak on je ještě 3 dny v takovém polozvláštním vědomí a vy ho tam můžete nasměrovat a pak je to bezpečné, je to v pořádku. Ale jak se o to nikdo nestará, tak po těch 3 dnech vlastně ten portál zhasne a ten duch tady zůstává. No a takhle dá někoho, na koho se připojí. Tak. Já jsem říkal, jestli ještě trošku rozebereme ty elementáry, protože je dobré trošku znát. A ten elementár je energie vlastně nějakého elementu. Jo? Element je ten prvek, který se realizuje standardně ve 4. dimenzi. Jsou to duchové nižší kvality než je lidský duch a mimochodem je to vývojová fáze duše. Elementár je pouze z jednoho prvku, protože se učí zákonitosti toho prvku. Jak už jsem říkal, lidský duch je právě ze všech těch 5 prvků, ty 4 základní elementy plus ten 5. A úplně výjimečně se může elementár také připojovat na člověka a parazitovat na něm. Není to typické, ale občas se to stane. První element, kam patří oheň, tam jsou takzvaně salamandři neboli ohniví mužičci. V druhém elementu je voda, to jsou nymfy, undiny, rusalky, všechny vodní bytosti. Do kvality vzduchu patří sylfové, to jsou vlastně víly. A poslední kvalitě je země, to je ta hmota, tam jsou gnomové a takovým pohádkovým termínem se jim říká skřítkové. Takže to jsou ty základní 4 elementy a každý nejdřív musí procházet ve svém cyklu přes tyto elementy a když znáte všechny ty 4 elementy, tak jste schopni je propojit a udržet. A pak se vlastně měníte do kvality ducha, takže máte všechny tyhle 4 oblasti poznané. No a teď vlastně zažíváte od prvního zrození tu 5. kvalitu a tím je ta láska. A proto se lidi, aspoň to tak má být správně, rodí v lásce. Jo, vznikají za pomocí toho elementu té lásky a je to ta síla, která to drží dohromady. Elementál, jak už jsem říkal, je energetická bytost. Jo? Je to od toho autora toho Bardona, je vytvořena opravdu uměle z myšlenek a je to práce obvykle nějakého černého mága. Je to výstup různých rituálů, kdy posílají na druhé lidi takové negativní bytosti, které z nich čerpají energii, posílají i různé, nazval bych to jako objekty, třeba, já nevím, závoj, který vám dělá iluze, nebo že něco nevidíte, abyste něčeho nedosáhli, něco nezískali. Je to vlastně škodící prvek, ale umělý. Je to opravdu tvorba někoho z lidí nebo některých typů démonických bytostí. A to je velice nepříjemné se s tím setkat a pak je potřebovat nějaký rituál, jsou speciální kroky, jak se potom ten elementál sundává.
O těch implantátech už jsem se trošku zmínil, že jsou vytvořeny tou mimozemskou civilizací pro to zkoumání a pozorování lidí. Ale mimochodem implantát může vytvořit i ten černý mák, takže má charakter té technologické věci. Ten černý mák umí vytvořit elementály, ale i implantáty. Dá se to všechno sundat, všechny ty věci se dají potom vyčistit samozřejmě. Některé věci jsou daleko náročnější, některé jsou jednodušší, ale všechno, co má ten člověk na sobě připojené, přivtělené, tak se vším se dá nějak pracovat. Naštěstí. Tak, my si spolu projdeme k tomu, kde se diskarnáti vlastně připojují k inkarnované duši, tedy k tomu člověku. Oni se připojí úplně kdekoliv na vaše tělo. Ono neexistuje pravidlo, kde by se měli připojovat, protože vy sebe vnímáte jako jeden obrovský celek. A když vás třeba, já nevím, bude bolet koleno, která je nemoc toho diskarnáta, tak technicky ho můžete mít na rameni, na zádech. Je to úplně jedno, kde se připojí, ale protože ta entita sebou nese svou nemoc, tak vy prožíváte tu nemoc někde na těle. Tak velice často, tam, kde vás to bolí, tak zrovna tam ta entita nebývá. Není to přirozené, není to typické. Je to jenom projev. Takže jak se připojí kdykoliv na tělo, tak vlastně podle místa bolesti nepoznáte, jestli tam je entita nebo tam není entita. Protože ten zdroj prostě funguje, takže jakmile se připojí, tak se sjednotí ty dva celky a tím pádem prožíváte i tu nemoc. Diskarnáti se k vám připojí ve chvíli, když prožíváte nějaké negativní emoce. My jsme si říkali, že normálně, když člověk umře, tak ten duch má vidět to světlo a má odejít do světla. Když se tak nestane, tak ten duch už to světlo nevidí, ale má nějakou emoci. A teď si představte jenom hypoteticky, že každá emoce má nějakou barvu. Dejme tomu, že vztek bude červený a smutek bude takovej modrej. Jo, má takovou chladnou barvu, smutky a lítosti. A vy vlastně, když prožíváte nějakou emoci, tak vy se rozsvítíte do prostoru. A ona se vlastně trošku obarví ta vaše aura. Takže ve chvíli, kdy se stekáte, tak vy se rozsvítíte jako červená lampička. A pokud je někde v okolí nějaký diskarnát, tak on jak neviděl to světlo, protože neměl tu kvalitu, nebyl dozrálý, aby viděl tu šestou dimenzi, neodešel, tak on vidí najednou světlo. A protože on kdysi za života měl vztek, tak on to své červené světlo zná a najednou vidí červené světlo. A on si vlastně myslí, že to je to, kam má jít, že to je ten portál nahoru do toho nebe a připojí se k vám. Jo, když bude to diskarnát, který prožívá ty lítostivé věci, tak bude vlastně zbystřovat svoji pozornost na modré barvy kolem sebe. Takže ve chvíli, kdy se dostanete do lítosti, tak se rozzáříte touhletou kvalitou a v té chvíli on vás vidí a připojuje se. Takže když prožíváte negativní emoce, tak je vlastně přivoláváte. Vy je tím voláte. Jo? Vy jste jako taková ta lampička na světlušky. Je to tedy důležité umět ovládat svoje negativní emoce a zpracovat si je, abyste právě nepřivolávali do svého života ty entity. Je to hodně těžké, já to chápu, ale jsou na to metody, techniky, jak být klidný, mírný, laskavý a dělat různé věci, abyste neměli ty negativní emoce. Proto už vlastně nejsou v páté dimenzi, protože tam už negativní emoce nejsou. Tam už byste měli být jenom s těmi pozitivními. O tom je celá ta transformace. Takže je důležité uvědomovat si, že se připojí kdekoliv na tělo a nastane to v momentě, kdy prožíváte negativní emoci. Vlastně, když jste pozitivní, tak jste pro entitu neviditelní. Ona vás prostě nevidí. Jo? Vy můžete kolem ní procházet, může kolem vás spít tisíce duchů a oni vás nevidí. Ale jenom v jednom momentě se rozlobíte, tak změníte barvu, rozzáříte se a v ten moment ta entita, která s vámi bude jako harmonizovat, je to ta jeho barva, tak vás spatří a připojí se.
Takže pozor na ty emoce. Je takové hezké uvědomění to, že ta emoce jako taková je vlastně jenom frekvence. Takže ta barva není úplně správně příměr, ale ve frekvencích vám to nedokážu vysvětlit. Přes tu barvu je to takové jako jednodušší a krásnější. A na druhou stranu, pokud máte tuto frekvenci vlastně vyzářenou, tak vy vibrujete na stejné vibraci, neboli tedy frekvenci respektive. A ono je to hodně důležité, protože ale tento diskarnát nebo duch, on má vlastně v sobě takový program, bych to nazval. A on má program zpracovat si svoje negativní emoce. Tak jako fyzické tělo má program regenerace, to znamená, že když se říznete, tak duše, jo, odpovídá za fyzické tělo, spustí regenerační procesy a opraví to. Duch má za úkol zpracovávat emoce a ty události a růst duchovně do toho pozitivního a spirituálního světa. Takže tato věc mu ale zůstává. A tím pádem on, když se k vám vlastně připojí, přivtělí se, tak se v něm spustí ten prvek a on potřebuje pořád prožívat ty emoce, aby dosáhl toho vývoje a dokončil to, proč se tady inkarnoval předtím. Jenomže na to zpracování emoce musí fungovat něco, čemu se říká zápis. A ten zápis, na to potřebujete nervovou soustavu. To znamená, že váš duch to prožije tu emoci, zapíše si tu informaci a tím popovyroste. Entita, která to prožívá, nemá vlastní nervovou soustavu. To znamená, že ona to prožívá pořád do kolečka a nikdy si to nezapíše. A díky tomu, vy když máte něco společného, tak ono vás to donutí si to vlastně vyřešit váš problém. A když ho vyřešíte, tak vy potom vlastně říkáte, no já prožívám tu emoci, ale já už nemám důvod, já to mám zpracovaný, to prostě není moje. A to je jeden z takových hezkých signálů, že máte mimochodem na sobě připojenou entitu. Kde jsou vlastně nebezpečná místa a jaké jsou to ty pocity? Budete se divit, ale hřbitovy jsou jedny z velice nejčistějších míst. Tam už leží tělo a je tam opravdu minimum duchu. Tam se normálně duch nedrží, on se drží místa úmrtí, ne těla. Takže tam, kde umřel, tam on zůstává a to tělo, že někam převezou, to je tomu duchovi už většinou jako jedno. Takže hřbitovy jsou paradoxně jedni z nejčistějších míst, tam jsou fakt jako jednotky kusů. Nejvíc těch entit je v nemocnicích, protože tam jsou všechny ty naše rakoviny, infarkty, všechny ty traumatická úmrtí, ty smrti. A tam je to opravdu, to je kvantum. Když jdete do nemocnice, tak je to největší rizikové místo. Další místo, které je takové nebezpečné, jsou restaurace, bary, hospody, protože vy tam uvolňujete emoce, které nekontrolujete. Tam hodně používáte pláč, lítost, jo, v tom stavu opilosti, to nekoordinujete a vyzařujete ty emoce silněji. Takže vy se stáváte vlastně pro ty entity něco jako Las Vegas. Tam je spoustu světýlek a to oni úplně milují. Třetím takovým důležitým místem jsou obchodní centra, kde uvolňujete taky emoce. Jsou tam emoce hodně vzteku, hněvu, závisti. Jo, maminka, ne, já ti to nekoupím, jo, je to ten vztek. Nebo naopak, to si nemůžu dovolit, to je drahý. Jo, a to je závist a to jsou všechno emoce a v ten moment opět jako Las Vegas, vy tam záříte, jsou tam ty světýlka a jakmile se entita dostane někde do okolí, spatří to spektrum těch světel, tak je to láká, takže tam se nejčastěji přivtělují. Posledním místem, a to je taková zvláštnost, i když by mělo být z čistějších, ale bohužel není, jsou kostely. Protože do kostela vlastně se chodí člověk modlit a vyznává tam ze svojí viny a prožívá ten pocit viny a lítosti. Takže opět zase záříte, takže když tam je hromada lidí, tak je to silné světlo, je to laser a v ten moment se tam přitahují entity. A vlastně faráři to nečistí úplně každý den, nečistí to pořád, takže je tam spousta entit, která na těch místech jsou. Tak, všichni, kdo pracujete v nemocnicích, hospodách, obchodních centrech, buďte v klidu.
Vy máte takovou malinkou, ale zvláštní výjimku, ale buďte na ní opatrní, neplatí pořád. Ve chvíli, pokud jste v pracovním procesu, to znamená, že vám zahájí pracovní doba, tak jste takzvaně pod takovou speciální andělskou ochranou, která vás chrání před entitama. Takže to na vás neskáče. Tam můžete dělat různé věci, které souvisí s tou prací a ty entity se nepřipojují. Ale v momentě, jakmile vám skončí pracovní doba, to znamená, já nevím, v nemocnici odbyde ta 19. hodina, sestřička jde domů a v ten moment už ale není chráněná, už je za sebe jako člověk. Takže pokud po 19. hodině, po skončení pracovní doby se v té nemocnici rozčílí, rozlobí, tak se vlastně rozsvítí a ty entity se můžou připojit. Jo? Takže tady velice opatrně, když vám skončí pracovní doba, protože pak už se na vás vztahují pravidla všech normálních lidí. Samozřejmě, pokud kdykoliv požijete alkohol, tak se přestáváte koordinovat, ochrana padá. Nemocnice, hospody, pokud číšník pije, není pod ochranou, takže má spoustu entit na sobě. Na to velice, velice opatrně. Tak, tohle byly ty nebezpečná místa, na ně si dávejte obzvlášť pozor a tady musíte být co nejvíce v klidu. Vím, že to je těžké. I pro mě to je těžké. Já sám třeba, když vstoupím do nějakých obchodních center, tak já používám techniku Ho'oponopono. Je to havajská technika, to si když tak můžete vygooglovat, kdy se vlastně říkají 4 krásné věty. Říkáte miluji tě, omlouvám se, prosím odpusť mi, děkuji ti. A tyhle 4 věty říkáte pořád do kolečka a oni vám aktivují pocity lásky, pokory a vděčnosti. Takže já se takhle jako nahodím tyhle ty nejpozitivnější pocity a s nimi teprve vstupuju do obchodních center, případně do restauračních zařízení a podobně. No, protože když jsem pozitivní, tak jsem pro entity neviditelný. To je tím cílem. Takže můžete to také používat a pamatujte si, že pokud jste v nějakém emocionálním rozrušení, tak se těmto místům bezpečně vyhněte, protože v té chvíli jste tím ideálním lákadlem a je to pro vás to nejrizikovější místo. Tak. Jak poznáte, že máte vlastně přivtěleného ducha? No, moc to nepoznáte. Poznáte to jenom podle vlastních takzvaně sebereflexních otázek. Vy se musíte zeptat sami sebe, jestli jste to vlastně jako vy, jestli je to vaše přirozené chování. Jestli jednáte jako byste to nebyli naopak vy. Jo? Jako by vás někdo trošku jako řídil. Je hezké sledovat i vlastní mluvu, protože vy si vlastně můžete říkat takovou věc, jestli ty slova, která říkám, jsou typická pro mě. Posledním takovým bodem, jak se to dá jako poznat tou sebereflexí, je, že ty věci nemůžete vlastně ovládat a kontrolovat, protože ten stimul je zvnějšku. Je to vlastně něco zvenku a ono vás to jako když dráždí a stimuluje k prožívání té emoce. Takže to vlastně nemůžete kontrolovat, protože to není vaše. Kontrolujete to, co máte ve vlastní nervové soustavě. Toto tam není, nemůžete ovládat. Tak to jsou teda velice důležité věci, kdy si vlastně musíte uvědomit, jestli jste to vy, a nebo je se to právě něco takzvaně vnějšího. Je taková krásná pomůcka, protože člověk sám u sebe to velice těžko poznává, ale můžou vám s tím pomoct přátelé. Tak, je úplně ideální, když se domluvíte s nějakou kamarádkou či kamarádem, aby vás v průběhu vašeho setkání pozorně vnímali a musí mít na to soustředěnou pozornost. Oni by se měli zaměřit hlavně na intonaci a rychlost mluvy. Je velice důležité, když mluvíte, nebo když mluví druhý člověk, umět odlišit takovéto běžné chování a takzvaně reakční chování na nějakou informaci a událost. To znamená, že teďka já mluvím relativně klidně, ale kdyby mi řekl někdo něco sprostého, tak já bych měl přirozeně reagovat. Jo? Měl bych zareagovat trošku jako lehou lince hněvivým tónem, protože reaguju vlastně protisilou. Takže to je reakční chování. Ale teď si představte, že já takhle s váma mluvím, no a najednou ten tón hlasu prostě změním. A já vám říkám, že takhle, jak ta přednáška je, tak je to jako velice, velice dobrý.
A vrátím se zpátky ke své přirozené mluvě. Viděli jste ten extrémní skok a neměl logický důvod. Najednou jsem prožil nějakou, jako když emoce. Bylo to hrané divadlo samozřejmě, protože já jsem vám to chtěl ukázat, ale je to najednou nepřirozené. Není to reakce na nic. A to je přesně projev té entity. Jo? Takže je potřeba rozlišovat to přirozené chování, kdy je potřeba projevit tu, já nevím, v příkladu tady máte lítost nebo jakoukoliv jinou prostě emoci a je adekvátní, protože to je reakce na něco. Jakmile to je neadekvátní, nemá to tam být. Můžete si být jisti, že reaguje entita. Takže já takhle budu prostě mluvit o té přednášce a teď najednou já prostě zpomalím a úplně, ale úplně změním rychlost té mluvy. Vidíte, jak najednou je jiná? Používám i trošku jako jinou intonaci, takové jako jiný hlas. Tak to je přesně, zase by to byl jako projev entity, kdyby to byla entita a je to bezdůvodné, není to opět reakční. Mimochodem, ve chvíli, když se na vás projevuje nějaká entita, tak vy změníte i obvykle postoj, takže se třeba nahrbíte nebo se naopak narovnáte, jelikož používáte vlastně fyziologii té entity. Druhá věc taková je, že začnete používat, a to je taky velice zvláštní, třeba bez změny intonace hlasu, taková jako netypická slova. Víte, jak když dám tu přednášku, tak já můžu říct, že jeden můj kamarád říká slovo epesní, takže to je prostě epesní a je to celkem vlastně grandiozní způsob toho předávání této informace a z pohledu logiky nebo respektive jako bych řekl jako perfektního, vidíte, jak jsem použil divný slovo, jak to tam nezapadá? Tak to je přesně zase, projev by to byl entity. Kdyby nějaká na mě byla, tak to nejsem já. Je divný používat slova, která tam najednou nepatří, protože nejsem zvyklý se vyjadřovat těmihle divnými slovy, bych to jako úplně nazval. Tak. Takže to je velice důležité, tohle tomu svému kamarádovi nebo kamarádce vysvětlit, protože vy sami si to neuvědomujete, ale váš protějšek to prostě vidí. On vidí ten rozdíl, pokud se na to zaměří. Pokud se na to nebude zaměřovat, tak on to prostě ignoruje, nebo někdy prostě řekne, jo, ta kamarádka, ta Blaženka, ona je taková jako přecitlivěná, možná trošku jako hysterka. No a to vůbec není pravda. Ona je normálně klidná, ale jak je tam ta entita, tak ona jí dělá rychlé střídání emocí. Jo? Pokud tedy, jak říkám, tam ještě na druhou stranu může tam být duševní porucha. Ano, je hysterie jako taková, může tam samozřejmě být, kdy má nějakou hormonální poruchu, pak to opět není entita. Ale pokud je ten člověk hormonálně, psychiatricky je zdravý vlastně, nemá tam žádnou nějakou poruchu ani v nervové soustavě, tak jakékoliv změny, které jsou neadekvátní, tak to prostě říká, že na vás mluví entita. Vlastně prožívá ten člověk najednou něco jiného. Opravdu si to vyzkoušejte a pozorujte lidi. Ono je dobré vnímat třeba i politiky nebo nějaké YouTube videa a tak dále, kdy tam lidi vlastně hovoří. A já tomu vždycky říkám, to je takový ten samonasírací typ, tak to je přesně entita. On vám prostě vykládá nějaké informace a úplně bezdůvodně, nemá důvod. On mluví vlastně celou dobu o té dnešní politické scéně, která je náročná, je těžká. No ale ten politik, jo, zase on se samo naštve, protože najednou to je reakce té entity. Pokud celou dobu mluví relativně klidně, tak on by neměl měnit tu intonaci, tu rychlost té mluvy, pokud k tomu není nějaký logický důvod. To znamená, že když já třeba vám začnu něco vysvětlovat, tak samozřejmě k tomu pedagogickému projevu patří, že ten hlas zpomalíte a lehce zdůrazníte tu informaci, což je přirozený projev, to je takzvaně jako reakce. Ale jakmile to opět říkám, není reakční, je to neadekvátní, tak prostě posloucháte entitu. Tím se to dá hezky poznat. Tím to teda kamarádka pozná na vás, anebo vy to poznáte na druhých lidech. Takže ho můžete upozornit, hele, ty máš přivtělenou entitu. Mimochodem tady v tom popisu se použil termín přisedlík a ono to není úplně krásné slovo. Ono je celkem takové, a teď použiju záměrně odborné slovo, pejorativní, je to urážlivé. Ten duch vlastně za to nemůže. On to vlastně jenom neví.
A já, když to jde, tak já ho používám, protože je celkem rozšířený v populaci přes různé lidi, přes internet. Tak ho občas jako taky použiju, ale snažím se tomu slovu obvykle vyhýbat. Takže i když ho tady mám v té přednášce, tak pokud to půjde, zkuste ho taky nepoužívat. Jo, já ho tam mám jenom proto, že ty lidi jsou prostě ten termín zvyklí a ta přednáška, jak už ji mám napsanou delší dobu, tak já ji takhle záměrně nechávám a v tomhle bodě vždycky upozorňuji na ty přisedlíky, že to je vlastně urážka. Vy vlastně té entitě říkáte, že to je parazit a to není pravda. Jo, on neparazituje, on to jenom neví. On ve chvíli, kdy měl odejít do světla, tak prostě neodešel a protože vy prožíváte nějakou negativní emoci, tak jste se rozzářili jeho barvou, vy jste si ho přivolali, takže se k vám přivtělil. A tím pádem ten přísedlík zní jako parazit, takže pokud to jde, zkuste nepoužívat. Je to takové jako ličtější a laskavější pro vás i pro toho entita nebo pro toho ducha, který je k vám přivtělený. Tak. První pomoc při zjištění entity. Co můžete udělat? Budete se divit a až to zjistíte, tak úplně první pomoc, kterou můžete udělat, je, že ji požádáte, aby šla pryč. Prostě oslovte, normálně vykažte. Je to, kdysi to byl člověk, je to vlastně jenom duch a má ještě nějakou úroveň vědomí. Takže taková ta první věc je prostě, když řeknete, že zacítíte tu entitu toho ducha, tak mu řekněte, jdi pryč, odejdi, tady nemáš co dělat, máš být ve světle, zavolej si nějaké svoje anděly a jdi tam, kam patříš. Část entit vám na to zareaguje a opravdu se od vás znovu odpojí a odejdou pryč. Další bod je, že, a to já mám raději mimochodem, že já rovnou povolávám anděly a požádám je, aby odvedli tu duši pryč, aby ji vzali tam, kam patří. Takže třeba můžete říct, archanděli Michaeli, prosím tě, tady v okolí mám entita, jestli bys byl tak hodný, laskavý, vemi, odnesi, přenesi do ráje tam, kam patří, protože tady jenom škodí a ubližuje. Jo, něco takového pronesete, vyčkáte na přístup toho anděla a můžete požádat i anděla strážného, i to je v pořádku, aby vám odvedl tu entitu. A kdo umí používat kyvadlo, tak je možné tu entitu odvést i kyvadlem, protože ji odvádíte do světla. Velice často se používá technika SRT, což je Spiritual Response Therapy, která používá to kyvadlo. A to je velice krásné, kdy můžete tím kyvadlem právě odvádět takhle ty entity. Poslední taková varianta, která je ještě dobrá, je odvádění pomocí automatické kresby. Jsou na to speciální techniky, kdy se dá vlastně diagnostikovat, že máte entitu na sebe přivtělenou. Dá se vlastně otevřít ten portál, ta 6. dimenze a odvést tu entitu do světla pomocí té kresby. Mimochodem tyhle ty dvě poslední techniky, já mám speciální kurz, kdy vlastně učím odvádění entit, a tam ji učím. Tam přímo vás učím, jak použít to kyvadlo, jak použít tu automatickou kresbu na to odvádění. Takže kdo by se časem chtěl naučit odvádět entity, tak existuje na to kurz. Poslední varianta je taková trošku jako důraznější, protože už nepovoláváte anděli, ale v podstatě voláte Boha, voláte tu nejsilnější kvalitu a tím je prostě modlitba. Já jsem kdysi našel jednu takovou hezkou modlitbu na internetu. Takže je dobré ji použít. Nejsem autorem a není moje, ale bohužel už nemám zdroj. Velice rád bych se ně odkázal, ale nevím, odkud to je. Takže pokud potřebujete, první pomoc je, že řeknete tuhletu modlitbu. Jo, kdy vlastně voláte tu božskou kvalitu a tahle ta modlitba odvádí entity. Říkám, je někde z internetu, opravdu už nevím, protože ji mám dlouho, mrzí mě to, rád bych tam klidně toho autora dopsal, poděkoval mu, ale jak už to mám historicky nakopírované ve svých jako informacích a moudrostech, tak už prostě jsem si bohužel tehdy neuložil ten zdroj. Tak nevadí, doufám, že mi ten dotyčný nebo dotyčná odpustí a pokud se někdy přihlásí, velice rád to opravím a změním. Jinak standardně teďka v místnosti, když se podíváte, je nahoře event board a tam je takzvaně záložka shared files. Je tam jedno PDF a v tom PDF je tato modlitba. Takže vás požádám, kdo chcete, stáhněte si tuto modlitbu, nemusíte si to opisovat, je pro vás připravená, uložíte si ji do počítače a můžete si ji vytisknout. Ta modlitba je krásná, můžete ji používat, ale i preventivně.
Jo, i třeba večer před spaním, není to špatně, jo, prostě očistit se po tom dni. Já vždycky říkám, že večer, než jdete spát, tak se sprchujete, myjete si to tělo. A jak si myjete duši? Jo, a tohle je jedna z těch věcí, jak si vlastně myjete duši od těch entit. Jo, ta entita, jak je vám připojená, tak můžete požádat. Prosím tě, Bože, dej duším klid ve světle lásky, ať mohou žít. Prosím tě, Pane, pro zdraví moje, ať zmizí zátěž z dávného boje. Kde duše poutníků neznali míru, minuli blahobyt, lásku i víru. Dej vzniknout novému, staré ať zmizí, pro duše prosící, čisté a ryzí. Tak. Ta konstrukce je v tom úplně úžasná. Vy vlastně uznáváte některé věci, které se staly, ten dávný boj, protože ten duch vlastně bojuje v tom životě, nějaké věci se jako takzvaně jako řeší. Tam je myšleno jako problém. Jo, oni neznali právě tu míru, takže se nedokázali koordinovat, kontrolovat. A to dej vzniknout novému v tom závěru a vlastně staré ať zmizí znamená, že vlastně prosíte, aby ho odvedli do toho světla, aby se mohl znovu reinkarnovat. Protože pokud je na zemi, tak se nevyvíjí. Vlastně on ztrácí ten svůj smysl a ta duše se nerozvíjí, protože si ty emocionální pocity nezapíše. Jak jsem říkal před chvílí, on nemá tu nervovou soustavu, takže prožívá emoce, ale nezapisuje se. Tím pádem nedochází k vývoji. Takže je potřeba vlastně, jak to staré zmizí, ať se znovu jako narodí, pročistí si ty věci nahoře v těch dimenzích a narodí se znovu do těla a může být znovu čistý a ryzí. Tak tohle je taková hezká modlitba. Je dobré třeba zařadit, pokud máte potřebu, i večer před spánkem, kdy zaměřujete na sobě, ale můžete ji říct i do prostoru. Jo? Když chcete vyčistit prostor, tak řeknete takový záměr na začátku. Pokud jsou tady entity, tak teď prosím o jejich odvedení a přečtete, řeknete tuhletu krásnou, moc krásnou pro mě věc. Tak. Jo, tady je ten shared files, já už jsem vám to řekl, takže to je v pořádku. No a tím pádem to je celá přednáška o přivtělných entitách. Vy už teďka víte, jaký je rozdíl mezi duší a duchem. Víte, co to je diskarnát, elementál, víte, kde se připojují, kde jsou riziková místa a co máte vlastně dělat. Takže tím končí ta přednáška. A já vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, můžete se na mě obrátit. Tady vidíte teďka ten e-mail a současně vidíte na mě i třeba webové stránky, takže můžete se se mnou spojit různými způsoby, pokud máte nějaké dotazy. A v dané chvíli nám může začít nějaká diskuze. Protože tato přednáška nahrávaná, tak já teďka nahrávání na tu diskuzi vypnu, protože nemůžu ji mít součástí. A kdo chcete, můžete už samozřejmě jít. Já vám děkuji za to, že jste tu se mnou byli. Kdo chcete, tak můžeme spolu teďka diskutovat, můžete se ptát na různé otázky, já vám budu odpovídat, budu vám pomáhat s některým řešením. Takže vám děkuji a přeji vám jinak hezký večer. Jo, krásnou dobrou noc. Naschledanou.